Dobrý večer. Děkuji. Děkuji Diana Bendu za tento hudební úvod. A vítám vás tady v našem detašovaném pracovišti. Jak jste si všimli, Diana se zvětšila trošku, rozrostla, protože máme tak vzácné hosty, kteří si zaslouží tolik diváků a posluchačů, takže jsme se přesunuli jenom o kousek vedle. Takže vás tady moc vítám, milé ženy, milí muži, na dnešním večeru o nás, o vás. A jenom kratičce přiblížím tento hudební úvod, proč jsme zvolili. Jednak proto, že se nacházíme ve zvukových lázních, že Diana jsou zvukové lázně a relaxační centrum, kde pracujeme s těmito nástroji, se zvukem, se zpěvem a do zvuku samozřejmě patří i slovo, takže není od věci, že dneska jsme na této přednášce nebo besedě. Za druhé, tento nástroj, didžeridu a hudba, kterou jste slyšeli doteď, je taková malá pozvánka na vánoční koncert Ondry Smejkala v Betlémské kapli, což je vždycky výjimečná událost. Takže 11. prosince v Betlémské kapli máme tam i vstupenky, kdybyste měli zájem. A za třetí, ta volba těch nástrojů nebyla nahodilá, ale didžeridu, australský nástroj, šamanský buben, představuje mužský princip, mužskou energii a ty nástroje, které jste slyšeli zezadu se tak prolínat, píšťala, vlny nebo dřívka, symbolizuje ten ženský element, tu ženskou energii a to propojování a míchání, to si myslím, že bude téma celého dnešního večera. Takže já vás tady ještě jednou srdečně vítám a zvu hlavního aktéra a protagonistu Pierre Lachaise, se kterým přichází i vydavatel knih Milan Buchta. Já bych možná k těm knížkám řekl ještě jenom úplně ve stručnosti. Mně se moc líbilo, co napsala jedna paní z Písku, napsala, že jí to připomíná takový ten portrét, ten ignor. Že jí připomíná portrét, který se na vás dívá, jako ať se hejbnete kamkoliv. A to mě moc potěšilo vlastně. Říkal jsem si, ta to asi fakt zachytila. Tak neříkám, že jsem to takhle přímo myslel, ale já jsem to psal fakt jako 13 let jakoby alchymisticky, pořád jsem to propracovával. Říkal jsem si, že ty alchymisti asi věděli, co dělají, když zdánlivě dělali pořád to též. A přitom vlastně třeba jim vznikla pod rukama těžká voda, což nikdo nedovede pochopit. Že? Tak mně se zdálo ve chvíli, kdy po 13 letech jsem měl pocit, že se ta kniha proměnila v takový živý organismus, že ji můžu prostě pustit do světa. Původně jsem si myslel, a i Milanovi jsem to říkal, když jsme to vydávali, já jsem mu říkal, Milane, naši vnukové by mohli z toho docela dobře žít, když to přežije, jako jo, což nevím, jestli to víte, mě na tuhle myšlenku přivedl jeden chlapík, první takhle jako dobrý obchodník, který myslí na budoucnost, byl Karel Hynek Mácha, který, když napsal Máj, tak moc dobře věděl, že to jako jeho současníky prostě nebude zajímat. Což je výhoda literatury. Jo, herec třeba nebo politik, ten hold musí se domluvit s těmi lidmi jako v té dané chvíli, že jo? v tom daném momentě, v té dané přítomnosti. Shakespeare, famózní chlapík, který hrál vážné hry a přitom vlastně na to chodili lidi z ulice a královny, že jo? Vlastně jakoby, a byl schopný se tím živit. A ten Mácha ten věděl, že Máj nebude přijat jeho jaksi konvenčně uvažujícími současníky. A proto on posílal básně svým přátelům, měl vytipovaných asi 50, a vždycky mi poslal, napsal, rozepsal, poslal. A pak napsal ten Máj a napsal těm kamarádům. Napsal jsem takovou obsáhlejší báseň, kdybyste o ní měli zájem, na dobírku vám ji mohu poslat. A z těch 50 se 20 ozvalo, on jim to teda poslal,
a spokojeně mohl zemřít na zápal plic, protože věděl, že ta kniha přežije. Ve 20 exemplářích v té době bylo jasný, že prostě ta kniha má daleko větší šanci přežít. Že? A taky přežila. Že? Mohla si počkat. Já jsem to říkal Milanovi, říkám, hele, naši vnuci, uvidíš, budou se mít dobře, protože do té doby za těch 60 let by třeba lidstvo mohlo někam jako rozhrát a že už by to chápali. Nevím, jestli se úplně člověk má radovat z toho, že to lidi chápou už dneska. Protože, nebo takhle chápou. Snažejí se to pochopit. Myslím si, že to dělají jenom proto, že jsou pod tlakem. Jo? Kdyby člověk žil tak jako Líbiec, jak jsme se dneska dozvěděli, měl by rentu, nemusel by nic dělat a za něj by pracovali gastarbeitři, tak proč by se měl zajímat o nějaké poznání. Že? Proto se rodíme do Čech, kde nic nefunguje. Sem se můžou rodit silně duchovně silný bytosti. Že? Jako pokud se spokojíte s tím, že jste Američan nebo Rus, tak se rodíte tam. Je vaše identita jasná. Prostě jo, svět vám patří, leží vám u nohou a teď můžete být třeba i Číňani, to je jedno. Ale pokud chcete jako na sobě nějakým pracovat, jako každý na té své jako osobnosti, tak Češi jsou perfektní. Jo, jsou přesně jako mezi východem a západem, severem a jihem, jo, směrem na sever trošku lidi tvrdnou, jsou taky záručivější, hlubší, na jih zase tak jsou taky povrchnější, taky jako citovější, veselější. Jako snadněji se jim žije. Na východ zase jedou do té iracionality, že jo, z našeho pohledu. Na západě zase tam už jsou vždycky sterilizovaný. Švýcaři, tam už to skončilo. Tam už došli do cíle. Teď už jim zbývají jenom ty sebevraždy. Takže vlastně tady bych řekl, že na jednu stranu mám radost, že o to lidi projevují zájem, na druhou stranu z čeho by se člověk měl radovat, když je jasný, že se to děje pod tlakem. Jo? Proto bych řekl, že ten názor na to třeba já osobně nemám úplně zřejmým. Ale na druhou stranu, když se na to podíváte jako z hlediska teda ducha a odmyslíte svoje osobní pohodlí, tak je to perfektní. Jo? Čím větší tlak, tím lépe, jak si to víno se z něj lisuje. Že jo? Takže věřme, že opravdu možná ještě my i zažijeme nějakou renesanci, alespoň si to můžeme třeba myslet. A třeba to časem i uvidíme. Takže to mě potěšilo a u toho souhlasu bych dodal, že ten jsem teda psal 20 let, ten je ještě jako z určitýho pohledu možná náročnější, navíc teda já doufám, že akademická obec to bude ignorovat, protože jak psal Jung, moje knihy nečtou akademici, protože akademici všechno vědí. Ty nepotřebují číst moje knihy. Ty na něj mají názor ještě jako už podle titulu. Takže já bych byl rád, proto jsem se i snažil psát to ne tak jako odborně, ale spíš právě pro člověka, který si klade teda nějaké otázky po nějakém smyslu. A k tomu, co řekl Milan, bych jenom doplnil, že tohleto, že se dějou věci na základě našeho souhlasu, to pro mě asi není to úplně hlavní, to mě sice jenom přivedlo jako na tu knihu, vůbec jako jsem se k tomu dostal, když jsem studoval tenkrát psychologii, byl rok 91, já jsem byl asi někde ve druháku, protože jsem se na tu školu dostal poměrně pozdě, skoro ve 30. A fascinovalo mě, možná, že si na to vzpomenete, jo? Ono se na tyhle věci jako rychle zapomíná, mě fascinovalo, už za toho komunismu mě to fascinovalo, že souhlas byl automatický. Jo? Souhlas byl prostě automatický, vy jste nesouhlasné se neprojevoval. Souhlas byl jasný. Já se pamatuju, že když jsem do maturitní práce v roce 81 jsem napsal, že já jsem věděl, když jsem psal tu práci, že budu muset psát úvahu, protože nic jiného jsem nikdy neuměl. Jenom ty úvahy. Jenže úvaha byla na téma. Výrok byl přisčen nevýznamnému politikovi v éře Karla Gotta, Gustavu Husákovi. Byl nevýznamný politik v éře Karla Gotta. Výrok zněl: o mládež v ČSSR je perfektně postaráno prostřednictvím SSSSSR. Tak jsem o tom uvažoval na 8 stranách, výkladně.
A dospěl jsem k závěru, že soudruh prezident se mýlí. Nejenom, že o mládež není dobře postaráno, a už vůbec se to neděje prostřednictvím té organizace Mládežnická. Neboť, a pak jsem analyzoval tu situaci, kterou jsem si pamatoval, kterou jsem zažíval v tu dobu. Prostě jsem... A teď si představte, že kolem toho se strhlo něco, co já jsem asi byl vždycky dost naivní člověk. Mě nenapadlo, že by jako... Já jsem naopak čekal, že prostě dostanu jedničku, jak jsem byl zvyklý z těch slohů. Tam přišla ta profesorka, četla ty známky, já jsem byl desátý v abecedě, mě přeskočila a pak řekla, ať s ní jdu do kabinetu. Říkal jsem si, snad nemá nějaký úmysl jako, nebo něco navrhovat. Ne, řekla, co si to tam napsal. Já jsem řekl, napsal jsem to, co si myslím, to, co je zjevný. Že? No to přece nemůžeš psát do té práce. Maturitní, nemůžeš psát, že soudruh prezident se mýlí. A já jsem opravdu jako úplně jsem jí řekl, ale já jsem to odargumentoval. Tam jsou argumenty. Ona řekla, dávám ti trojku a buď rád, že to nehlásím. Buď rád, že to nehlásím. No, pak to mělo ještě do hru, protože jsem při ústních jsem si vytáhnul svého nejoblíbenějšího tehdejšího básníka Jiřího Ortena. A ačkoliv jsem byl poslední, myslím, kdo tam ten den jako byl, tak jsem probudil toho předsedu té komise. Začali jsme živě hovořit o tom, jestli jako Orten, jestli to byla jako vražda, nebo sebevražda, nebo atentát. Prostě rozebírali jsme to tam ze všech možných úhlů pohledu. A on potom to mi, ona řekla na maturitním večírku, mi řekla, víš, jak to bylo, protože já jsem dostal teda, myslím, trojku z té češtiny. Dvojku, takhle to bylo, dvojku. A ona říká, víš, proč jsi dostal tu dvojku? Já říkám, no nevím, jako, proč jsem dostal dvojku. On ten chlap, ten předseda prej, on říkal, tenhle musí dostat jedničku, to je přece jasný. A já jsem mu ale řekla, že ty jsi měl ale trojku z písemný práce. Já jsem si říkal, no tak proč mu to říkáš? Jo? On se tě na to přece neptal. Ale já vím, proč mu to řekla, došlo mi to dávno. Protože se na mě štvala, že jo? Protože jsem si dovolil vyjádřit právě ten nesouhlas. Rozumíte? Dovolil jsem si vyjádřit nesouhlas. A ono jí to naštvalo, že jo? Jako člověka možná ne, ale jako profesorku, jako občanku se jí to prostě dotklo. Takže to musela říct, že jsem měl tu trojku, že jo? A teď si představte, ono mi to líšilo jako hrdinský skutek. On jí řekl, tu práci chci vidět. Tak běžela, předstírala 20 minut, že hledá práci, pak se spocená vrátila, že teda práci nemůže najít. A on už mezi tím asi zase spal, tak řekl, jako, tak má dvojku. A říkám to jen proto, že tehdy, a možná si to většina z nás pamatuje, nesouhlas neexistoval. Já jsem, tohle je historka, která mi trochu naznačila, co to znamenalo jako nesouhlasit, a ještě teda nejenom u piva v hospodě, ale přitom taky naprosto směšným vlastně způsobem, který nic nikomu, maximálně by mě bývali, nenechali odmaturovat a mohl se někde prostě házet lopatou, že jo. Jako nic horšího by se asi nestalo. Jo, nevěřím tomu, že by to nějak zhoršilo vztahy třeba se Sovětským svazem. A teď se vlastně stal ten rok 89, najednou se prolomily ty bariéry. A teď se jako mohlo nesouhlasit. Možná si na to vzpomenete, možná ne, říkám, na ty věci se rychle zapomíná. Mě fascinovaly dva momenty. První byla nějaký protestní pochod takový jedné vesnice, u který jsem měl zřídit tenkrát jako uprchlický tábor. Tak ta vesnice se celá dala na pochod s transparentama, že takhle to jako v žádném případě a rozhodně ne. A jestli ano, tak ne u nich. Já bych to ten pochod možná šel taky dneska. A druhej, když pan nějaký pán držel hladovku u Havla jako pod jeho kanceláří, držel tam hladovku protestní, protože ho jeho žena vyhodila z bytu a on se pokoušel přesvědčit prezidenta, aby tu ženu, zase on přesvědčil ten prezident, aby ho pustila zpátky do toho bytu. A takových věcí se vlastně odehrávalo obrovské množství. Bylo to jako vzedmutí vlny, kdy vlastně ta dětská bytost, kterou jsme tehdy myslím dost všichni byli, najednou mohla taky nesouhlasit a mohla se jako projevit vlastně, jo, mohla
prostě si říkat, co chce, a tak se ty blbosti všichni říkali, že jo, najednou nahlas, do té doby si to každý jenom myslel, najednou to každý říkal nahlas. A mě to fascinovalo, já jsem si říkal, jestli pak by pod tím nemohl být nějaký, jakoby, jestli by to nemohlo psychologicky něco vypovídat třeba o zralosti společnosti. A tenkrát jsem chtěl dělat i nějaký výzkum u lidí, kteří s tím souhlasem právě mají problém, a to jsou, nebudete tomu věřit, paranoici. Paranoici mají největší problém s tím poskytnout svůj souhlas, protože se jim zdá, že je to ohrožuje. A chtěl jsem udělat takový srovnávací výzkum, vzít si třeba 10 lidí, kteří nejsou paranoidní, respektive nejsou jako takový diagnostikování, a pak jsem chtěl 10 diagnostikovaných paranoidních. No a když jsem prostě komunikoval s těma Bohnicema, tak mi ten ředitel Bohnic řekl, my tady nemáme ani jednoho. Byl rok 90. Bohnicích neměli jedinýho paranoika. Já jsem říkal, prosím vás, proč? On říkal, ještě před 2 rokama, kdybyste přišel, tady byly prostě pavilony plný paranoiků. Prostě. Teď nemáme jedinýho. Už to bylo zajímavý, že jo, z tohoto pohledu. No a já mu říkám, kde myslíte, že jsou všichni? A on říkal, nejvíc jich je teď na Hradě. Takže tím jsem se na tu práci dostal, ale přiznám se, že jako na této rovině neříkám, že není to zajímavý, je to sociologicky určitě zajímavý, určitě je to zajímavý i psychologicky, ale já jsem vlastně nakonec teda dospěl k tomu, že jak říkám, tu práci jsem dělal dlouho a snažil jsem se vlastně tam ukázat určitý souvislosti, takový širší a možná hlubší, že asi to nejpodstatnější je ten souhlas se sebou samotným, že to je vlastně asi to, o co opravdu jde, a to, jako nač má smysl upírat pozornost a pro co má smysl jako věnovat energii. A asi o tom ta práce je, a já ji pro sebe říkám, že to je hlubina studie o bytostném sjednocení. Ale věnuju se samozřejmě hlavně těm překážkám, které tomu sjednocení brání. Protože co chcete říct o sjednocení? Jo, člověk, který bude sjednocený sám se sebou, tak asi nebude chodit ani na demonstrace, ani, jak říkal profesor Vyskočil, a víte, Petře, z čeho je největší zlo na této planetě? Já říkám, to teda fakt nevím. Protože lidi nevydrží doma. A já si docela souhlasím. A myslím si, že ten domov je vlastně to srdce. Jo, ten domov je to srdce, když je člověk sjednocen se svým srdcem, tak samozřejmě, že už potom jako za co by bojoval, proč by bojoval, že nechá každýho, ať si to tak nějak hledá, nebo nehledá, ať si prostě dělá každý víceméně, co chce, protože víceméně to stejně každý dělá. Při hlubším pohledu, no, na povrchu to vypadá, že jsou všichni jako spořádaní občani, ale každý si dělá úplně, co chce. Větší problém nastává, když si myslí, že právě nedělá, co chce. A já se snažím mu vysvětlit, jako, že právě to chce, že by to jinak nedělal. Jo. Tam je taková přesmyčka složitější, ale v zásadě myslím, že to takhle nějak je. Vraťme se teda k tématu, nebo dostaneme se konečně k tématu, pro který jsme sem se sešli. Já jsem si říkal, jak to vlastně uchopit. Stalo se mi dokonce jednou, že jsem měl takovouhle přednášku o mužích a ženách, kde bylo asi 40 lidí a z toho bylo 39 žen. Ale je to aspoň tak jako rovnoměrně rozprostřený, což je velmi sympatický, a jsem za to vděčný. Já bych asi na začátek řekl jenom tohle. Myslím si, že není možný, aby se muži a ženy spolu domluvili. Pokud chceme zůstat pouze muži a pouze ženami, pak se to opravdu nemůže podařit. Možná, že máte i vy tu zkušenost, že domluva je možná pouze na úrovni lidská bytost. Neboť to asi štěstí, nejsme jenom muži a jenom ženy, ale jsme ještě jako někde hlouběji, anebo někde nad tím, jsme lidské bytosti. A jako lidské bytosti se samozřejmě domluvíme vždycky. A je to velmi snadný, ale brání nám v tom ten moment,
kdy se stává mužem, anebo kdy moje žena se stává jenom ženou a já jsem jenom ten muž. Pak logicky se vlastně domluvit nemůžeme. Já mám jednu takovou historku, kterou jsem to chtěl vlastně nějak jako otevřít to téma, protože mě vždycky dost fascinoval mužský a ženský šovinismus. Každý z nich má jaksi jinou tvárnost, má samozřejmě jinou logiku a zdánlivě jsou spolu jakoby nekompatibilní, až na to zase, že jsou to oba šovinismy. Že jo? Moje máma byla vždycky dost jako velká ženská šovinistka. Já už jako dítě jsem se dozvídal, že muži jsou méně cenné plemeno. Z nějakého důvod byl výborný, že nám chybí nějaký chromozom. Mužům chybí chromozom. Neprve nedávno to máma znovu opakovala ten argument. Já jsem si říkal, tak Hergo, vždycky jsem to tak jako poslouchal, vlastně říkal jsem si, nebudu proti tomu nějak nic namítat. Když mi chybí ten chromozom. Ale našel jsem argument a řekl jsem teda matce, řekl jsem jí, mami, nezlob se. Ty vlastně mluvíš o kvalitě a argumentuješ kvantitou. To je jako falešná hra. To je jako kdyby někdo řekl, že jako jedno mužstvo je horší než druhý, jenom protože má o jednoho hráče míň. Že jo? Zajímavější šovinistická teorie říká, když se spojí vajíčko se spermií, dochází k jakémusi vývoji. Ten vývoj musí 40 dní probíhat nepřetržitě, nepřerušeně. Když proběhne nepřerušeně těch 40 dní, narodí se žena. Když se ten vývoj v jakýmkoliv fázi naruší, narodí se muž. To je důvod, proč všechny ženy jsou dokonalé. A někteří muži už jsou téměř ženy, ale někteří jsou prostě nenapravitelní primitivové. Tam se to přerušuje třeba druhý nebo třetí den. A teď jsem vlastně, a zabýval jsem se tady tím. Setkali jsme se někde, hráli jsme někde s kapelou na nějakém festivalu, přišli jsme, měli jsme přestávku, šli jsme si tam na pivo, tam seděl takový pán, hospoda byla plná, protože byl festival, že tam bylo spousta lidí. U stolu seděl jeden pán, to byl jediný volný stůl, u kterého seděl pán, zádumčivej, s velice špatnou vibrací. Který se díval do půl litru. Když jsme se ho zeptali, jestli je u stolu volno, řekl, jo, je tady volno. Tak jsme si sedli, obsluhoval nás takový velice sympatický číšník, držel takovou tu, jako, jak se řeklo, tu fazónu, přinesl nám to pivo a přišla řeč na to, že jsme tam seděli jenom muži. Tak samozřejmě přišla řeč na ženský šovinismus. A já jsem říkal, zrovna včera mi moje máma vyprávěla vtip. Myslí si, že ten vtip je jako humorný, tak já vám schválně řeknu, jak to můžete posoudit. Muž ráno se doma protahuje, najednou se všimne ve sprše, se sprchuje taková krásná dívka a on se obrátí k Bohu, takhle po ránu. A řekne, Bože, proč ty ženy jsou takhle krásné? A Bůh mu hned odpoví, no, aby si je mohl milovat. No dobře, ale proč jsou tak blbí? Aby mohli milovat tebe. A já jsem říkal, a moje máma tohle považuje za vtipný, vidím, že není sám. Číšník odložil fazolu a řekl, taky vám řeknu vtip. Když Bůh tvořil svět, tak nejdřív stvořil tu hmotu. No večer na to kouká a říká si, ta je nádherná, ta hmota se mi povedla, ta je tak perfektní. Druhý den stvořil ty galaxie, ty planety, ty oběhové systémy. Večer se na to dívá, nádhera, povedlo se to. Pak stvoří přírodu, život, stromy, řeky, moře. Zase večer se kochá, jak je to krásný. Potom zvířata, zase hrozně se mu líbí hlév, i hlemíšť, všichni jsou perfektní. Pak stvoří muže, večer ho pozoruje. Ach, ten je krásný, ten se mi povedl. No a potom stvoří ženu.
Večer se na ní dívá, dlouze poměrně, a potom řekne, ale tak se budem malovat. A teď si představte, tohle to tam proběhlo. A ten muž, který neřekl do té doby jediný slovo, tak řekl, víte, co mi včera řekla moje žena? Teď mi všichni, co? Co ti řekla? Až budu chtít slyšet tvůj názor, tak mi ho řeknu. A vrátil se k tomu pivu. A já jsem si to uvědomil. Prostě ta dohoda tam není možná. Na této úrovni dohoda není možná. A teď proč? Proč není možná? Nemá cenu, si myslím, tady jako zhromažďovat argumenty. Spíše se držme té podstaty. Podstata spočívá v tom, že na vědomé úrovni stejné signály čteme jinak. To je asi ten problém. Muž se řídí svým myšlením primárně, žena se řídí svým cítěním primárně. Takže si muž myslí, že žena poslouchá, co on jí říká, ale to ženu vůbec nezajímá. Jí zajímá, jak ona to říká, jak on to říká, jak on to říká, mluví hezky, mluví příjemně, usmívá se. Pohledí. Přesně, moje ženská na tu jsem jednou zvýšil hlas. No. Do dneška to mám na talíři, když se to hodí. Když se to hodí. No nesmíte prostě, jo. Musíte mluvit jako hezky. Muž musí pozitivně citově vyzařovat. Jinak pro ženu vůbec není jako zachytitelný. Teď zase muž jakoby poslouchá tu ženu, co ona mu říká, je z toho úplně nepříčetný, že jo? Protože žena se neřídí právě logikou myšlení, nýbrž logikou cítění. Ta je jiná. Jo, proto se třeba dá říct, že máte nějakého společného známého, žena ho vždycky pozitivně citově hodnotila, takže to byl svědomitý pán, byl takovej jako perfektní, pořádku milovný. Najednou žena změní citové hodnocení. Vy ani nevíte proč, vy ani nevíte, že změnila citové hodnocení, protože to nepoznáte jako muž, když ona vám to neřekne. Změnila citové hodnocení a najednou on není pořádku milovný, je to pedant. A jak se v tom vy máte vyznat? Jako, tak se ptáte, tak počkej, včera byl pořádku milovný, dneska je to pedant. Mluvíme o tom stejném člověku, říká muž. A je to samozřejmě zmatený, že? Necháte to, pak zvýšíte hlas, přestane mít ten příjemný tón. Když si představíme psa a kočku, tak tomu porozumíme ještě lépe. Stejné signály znamenají něco jiného. Kočka, když seká ocasem, říká těm, nepřibližuj se, jsem naštvaná. Pes vrtí ocasem a říká, chci si hrát. Aha, ty si chceš taky hrát. Budeme si hrát. No a najednou je zlé zraněn, nebo se přiblížil příliš blízko a dostal prostě. O co si ona říkala, že on si o to řekl. Ale on si chtěl hrát, on si myslel, že to bude jako veselá, přátelská situace. Netušil. Že to takhle není. Ale to se bavíme, já věřím tomu, že to není třeba jako vršit další a další příklady. Doufám, že tohle je naprosto zřetelné. Ale to se bavíme jenom na úrovni vědomé. Jo, teď mluvíme jenom o to, co se děje vlastně, co se děje jakoby vědomě, co zachytáváme a co jsme ještě schopni, když třeba já jako terapeut, tohle vysvětluju prostě svým klientům, někdy to pomůže, aby třeba ten muž si dával větší pozor, jak to říká, a ta žena, aby občas jako se zamyslela nad tím, jestli to teda dává nebo nedává smysl. Jestli to jako je čistě ženská logika, anebo jestli by se tomu dalo říct i logika. Pak jakási dohoda vlastně jakoby svým způsobem trochu možná je. Musím ještě konstatovat, že na této úrovni panuje obrovský chaos. Obrovský. A zase to zjednoduším. Myslím si, že většina mužů nevědomě vstupuje do toho vztahu s nevědomým předpokladem,
který neví, jo, kdyby to ten chlap věděl, tak si na to dá pozor, ale on to neví. Ten nevědomý předpoklad říká, moje žena bude pro mě takový kámoš. Pokecám si s ním, bude srozumitelný. Rozumíte, když mám kamaráda a on se na mě rok už mračí, tak mu řeknu, hele, už ty se na mě vlastně mračíš. A on mi to řekne, ten kamarád. Jo, řekne mi, no, protože jak jsme dělali ten kšeft, tak já si myslím, že jsi si nechal víc peněz, než bylo spravedlivý. A vy to víte, proto se mračí. Žena tohle nikdy neudělá. Když řeknete ženě, co když jsme jeli na víkend k mým rodičům, tak ona řekne, ale má být hnusný počasí. Nikdy vám neřekne, nesnáším tvoji matku. Jo, to vám řekne, jako ve chvíli, kdy vás jako seknou přes ten čumák, že si jistě chcete hrát, ale ona ne, že jo. Tak to v tu chvíli vám to neřekne. A neřekne vám to ve chvíli, kdy vás to zajímá, jako to vysvětlení té situace. Takže tvrdím, že pokud se muž domnívá, že jeho žena, pokud se ten muž nevědomě domnívá, že jeho žena bude kamarád, musí narazit. Musí narazit. Pokud se žena domnívá, že její muž bude kamarádka, musí narazit, a to, jak říkám, o to silněji, že se tohle děje nevědomě. Žena nevědomě předpokládá, že její muž má nějaký citový hodnoty. Navíc to předpokládá, jak si skoro by se dalo říct, jako skoro oprávněně, neboť zamilovaný muž je jedno otevřený srdce, ale zamilovanost přejde, jako dřív nebo později, pokud jí nevystřídá láska, anebo aspoň to, že se ten vztah jako prohlubuje a ten cit je hlubší, no tak je místo toho ten muž samozřejmě se uzavírá, že jo? A není zvědavý na to, aby furt tu ženu jako nějak, jako aby projevoval jako svůj cit, protože když se žena v této situaci zeptá toho muže, máš li ty mě vůbec rád, miluješ mě? Jo, tím ona se ptá, jsi není jistá, že jo? Miluješ mě? Muž jí nepohladí a neřekne, to víš, že tě miluju, pojď, dáme si večeři, odevřeme si nějakou lahvinku. Ne, muž řekne, proč asi myslíš, že chodím do práce? Ale z pohledu muže je to absolutně prostě korektní odpověď. Protože on je totiž muž, on není kamarádka. Já se pamatuju, když jsem jednou přišel domů a říkal jsem si, proč ta ženská stav tak nakrucuje divně. Stalo se jí něco? No, trvalo to asi hodinu, než mi musela říct, že teda má jako novou sukni. A to je asi jenom díky tomu, že jako dělám tu terapii, tak jsem se teda nezeptal, kolik stála. Protože to normální chlap udělá v tuhle tu chvíli a vůbec jako tím tu ženu nepotěší, že jo? Takže tohle je teda druhá věc. Používáme každý zcela odlišný jazyk a nevědomně předpokládáme, že ten druhý vlastně nejenom, že mu rozumí, ale že ho s náma sdílí. Jo, jak říkám, muž očekává, že žena bude kámoš, žena očekává, že manžel bude kámoška. Budou a protože se to děje nevědomě, musí to přinést katastrofu, pokud se jeden nebo druhý včas nezastaví. Největší komplikaci jsem se nechal nakonec. Ta spočívá v tom, že jaksi nejsme pouze bytosti, které by žily svým vědomím, ale jsme také bytosti, které jsou výrazným způsobem ovládány svým nevědomím. Dalo by se říct, že vědomí je opravdu jenom ten kousek kry, který vyčnívá, ale obrovská hmota naší bytosti je skryta našemu vědomému zraku. A v podstatě to, co se děje pod tím, to, čemu říkáme nevědomí, to je autonomní. Děje se to úplně samo. A často se setkáváme s tím, řekněme, ano, my se setkáváme s účinky toho, co se děje nevědomě. Ale skoro nikdy se na to nemůžeme sáhnout. Skoro nikdy nemůžeme se dotknout jakoby toho fenoménu, který je tam někde skrytý, abychom ho chytili a řekli, to je ono, to je ono. Jo? Je to unikavý, divný fenomén, který taky vysvětluje, proč psychologii nevědomí se raději všichni velkým obloukem vyhnou. Zabývají se tím pouze jaksi
velmi podezřelí psychologové, jako byl třeba Karel Gustav Jung, který do dneška je braný jako takový divný heretik. Někde jsem dokonce četl o něm, že to byl dobře socializovaný schizofrenik. Myslím si, že on by jako proti tomu úplně nic moc jako zásadního nenamítal. Jednou se Junga někdo ptal, ale ta vaše metoda vlastně spočívá jenom v tom, že stavíte se svými klienty vzdušné zámky. A on řekl, ano, tak to je. To je první člověk, který jako ví, co dělá. Nevědomně tedy je muž ženský a žena mužská. To je ta katastrofa. Doufám, že to ve vás vyvolalo patřičný odpor. Tady to sdělení. Jednou jsem měl klientku, který jsem tady to sdělil, když u mě byla na první konzultaci, řekl jsem jí, hejte se, já myslím, že vy máte velký problém s tím, čemu říkáme animus. Animus, co to je? To je něco, jako když řekne třeba meditace. Meditace, co to je? Meditace, fuj. Myslím, případně jenom řekne, nevím, co je meditace, nikdy jsem nemeditoval. Jednou jsem to zkusil a ještě dneska je mi špatně. Takže řeknete, animus, to je to, co určuje váš osud. Co to je animus? Ptá se ta žena, že jo? Já jí říkám, nebudete tomu věřit, je to vaše mužská část. Je to skrytý muž, který ve vás žije. Ona odcházela, řekla si, už jsem mluvila s víc bláznama, málo by jsem byla zvyklá jim za to platit. Dobře, dostal svůj honorář za ten svůj kecmec lívanec, to tady nám nastalo. A prostě najdu si nějakého rozumnějšího terapeuta. Načež měla v roce sen, v tom snu jako žena vstoupila do jezera a vystoupila jako muž z toho jezera. Hned mi volala, jak prý je to možný. Já jsem vtipko, ale říkal jsem, já jsem vás asi zhypnotizoval. A ona byla chytrá, ona to pochopila, že to tak není. Takže jsme potom na to mohli pracovat a v zásadě bych řekl, že jak znovu to zdůrazním, je to velmi zneklidňující fakt, že muž v sobě v podstatě nosí nerozvinuté ženství, méně cenné ženství a žena v sobě nosí méně cenné mužství. Ono, kdybychom vyrůstali v přirozených podmínkách, tak jako je to třeba u přírodních národů, tak bychom samozřejmě byli v jiné situaci. Tam muž a žena nejsou jaksi antagonistický energie. Já jsem dost dlouhý čas trávil studiem hudby přírodních národů a dospěl jsem úplně k jednoduchému zjištění. Muž u přírodních národů, muž drží rytmus, muži drží rytmus, jednoduchý, protože muž je právě jednobodový, že? Muž je jako jednobodový tvor, který se soustředí na jednu věc a na žádnou jinou už se prostě nesoustředí, dokud ji neuloví. Představme si to jako kořist, ať už je to cokoliv. Soustředí se na tu jednu věc, drží ten rytmus, i tady jsme to vlastně zažili. A u těch primitivů je to tak, že ženy pokřikujou, hašteřejí, různě tak jako tam poskakujou, víceméně zcela mimo rytmus. Úplně mimo ten rytmus. Žena u mě jsou podezřelí dva typy ženy. Bubenice. Jediná bubenice, kterou uznávám, byla bubenice od Velvet Underground, která byla vždycky vyhlašovaná jako nejhorší bubeník na světě. Ta byla v pořádku. A potom žena, která má příliš dobře vyvinutý orientační smysl. No, se mi zdá být taky podezřelý. Kde by to vzala? Okolo jeskyně kroužil vždycky muž, že jo? Ten to má prostě gen. A teď vlastně řekněme, že u těch přírodních národů muž drží rytmus, žena narušuje rytmus a všichni se z toho radujou. A tak to má být. To je vlastně ten přirozený stav. Jo, to je ten přirozený, takhle to je. Jenže my, protože jsme trochu moc civilizovaní a trochu moc si myslíme, že něco je správně a něco je nesprávně, tak bychom si vlastně řekli, ať muž drží rytmus a žena ať ho neruší. Jo, třeba, jo. A nebo, tak žena jako udělá všechno pro to, aby zrušila ten rytmus, pak ten rytmus zruší, muž se zlobí, ale žena taky.
že si řekne Herr Gott, jako tak špatný rytmus, prostě. Jako, tak snadno se nechal narušit. Nebude dobrý manžel. Konec konců je to jeden z základních přírodních instinktů, že jo? Žena, když jí muž zajímá, tak první, co udělá, vyvine tlak. Když jí opravdu zajímá muž, ona na něj vyvine tlak. A když ten muž tomu tlaku nepodlehne, tak ona je ráda. Problém je, když to trvá 30 let. To, co se stalo vlastně, nebo co se jako normálně děje nám v té naší společnosti, v tom našem světě, je to, že muž vlastně se svojí animou, se svojí ženskou částí, ztratí kontakt poměrně rychle. Tak rychle, jak vrůstá do čistě mužského světa. V tom přírodním to tak není. Jo. Možná, že to víte, u přírodních národů docela klidně do 11, 12, 13 jsou i chlapci jaksi plně v péči žen. Teprve potom, když se ten chlapec rozhodne, že se stane mužem, tak se o něj začnou jako zajímat muži. Ale to on už má tu animu jako zakořeněnou. To už je v něm rozvinutá. To není potlačená. Jo? A ona se navíc, jak říkám, dál rozvíjí v průběhu toho života, protože antagonismus mezi těmi pohlavími není. Oni vědí, že jsou každý jiný. Ale jak říkám, oni se z toho radují. Takže muž, když vyrůstá u nás, poměrně rychle začne potlačovat svoje ženské stránky, respektive je nerozvíjí. Proto se velmi často stane, že nějakému člověku, muži, je mu klidně 50 let, ale jeho animě je 12. A to je ještě docela dobrý případ, když je tý animě 12. To už je jako aspoň na hranici puberty. Podobně je to jaksi u žen. Jo, ona může být jako žena zralá, úplně socializovaná a vlastně plně rozvinutá jako žena, ale její animus, její mužská část, je vlastně primitivní. Jo? Je jakoby nerozvinutý, je to ten agresor, jo? Je to ten primitiv s tím kyjem. Je to jako v té pohádce, že jo? Pana a netvor. Je to ten netvor, jo? Ten, který chce tu krev. Já jsem možná říkal jeden příklad, který mě fascinuje a přesně ukazuje na to, že když se tyhle ty fenomény dějou nevědomě, tak právě musí přivolat nutně katastrofu, protože muž a žena se mohou opanovat na té rozumové nebo vědomé úrovni. Tam se mohou opanovat, tam sahá jejich vůle, ale do nevědomí naše vůle nesahá. A já miluju ten příklad, který je úplně prostě krystalický. Když muž a žena, který už to mají takhle zvládnutý, spolu tráví celý den, velmi hezky, pracují na zahradě, a pak ten muž odchází, že, do toho zaměstnání. Myslím, že jsem tady říkal u těch iniciačních archetypů, že jo. Muž odchází do toho zaměstnání, bere si ten kabát, za 10 minut jde vlak, a v tu chvíli ta žena řekne, a co ten kredenc? Celý den o tom nepadlo slovo. Evidentně kredenc je něco jako vážná věc. To není jen tak s tím kredencem. Teď ten muž jako tam stojí, teď má jenom špatné možnosti vlastně. Protože buď může udělat scénu, hodit kabát na zem a křičet, nebo jeho anima je zraněná. Jo, když si to představíme, kdybychom to viděli, jako kdybychom měli tu možnost jako to uvidět, tak uvidíme anima, který čekal na tu chvíli, kdy ten muž, že s tím on se konfrontuje, kdy bude zranitelný. To je tenhle ten okamžik. Odchází z domova. Za 10 minut mu jde vlak. To je ten moment, kdy můžu vyslat svoji agresivní střelu. A to taky ten animus udělá. Jak na to zareaguje mužova anima? Samozřejmě hystericky. Protože je zraněná. Strašně jí to bolí. Je to hrozný nepochopení. Logika tam prostě hapruje. Takže jak říkám, může hodit kabát na zem, křičet, dupat po kabátu, neodjet do zaměstnání a rozflákat kredenc, pokud už tam je. Pokud je v příbytku. Případně může prásnout dveřma a říct, jako o tom se s tebou nebudu teď bavit, ale potom ten muž, protože jak říkám, většinou citově nebývá tak rozvinutý, aby opravdu to jako zavřel,
Takže jde samozřejmě do toho zaměstnání a půlku šichty stráví tím, že kamarádům v práci bude vyprávět, jakou má doma prostě krávu. A co zase udělala prostě. A jako to snad není možné. A oni mu samozřejmě budou rozumět a politují ho a čtyři z nich řeknou, že u nich ještě spí. Ty možnosti jsou všechny jako špatný a doufám, že je tam zřejmá jedna věc. Animus je agresivní, je to v něm a je to samozřejmě perfektně maskováno ženskou personou. Jo? Žena je jako vlastně neagresivní, ale její agresivita je daleko krutější než mužská. Muž, pokud jeho anima nerozvinutá, bude mít vždycky tendenci k hysterii, to znamená vlastně k předpjatým reakcím. Zejména tam, kde ta anima je zraněná. A takhle se to vlastně opakuje furt. Já miluju jenom takový klasický příklad, který si představíte určitě každý. Nevěřím tomu, že by ho někdo z vás jako neznal. Muž a žena se chtějí domluvit na společné dovolené. Oba jsou dospělí, oba se mají rádi, váží si jeden druhého. Nejde opravdu o nic jiného, než prostě se dohodnout, kdy pojedou, kdo si vezme dovolenou, kam se pojede a s kým se třeba pojede. To už je jako dost komplikovaný, že jo? A teď oni prvních 10 minut se opravdu jako chtějí dohodnout a hledají vlastně tu ideální možnost. A po čtvrt hodině nebo 20 minutách už jako muž zvedá hlas, žena používá nekorektní argumenty a za 3 hodiny prostě je oheň na střeše. Jenom, a přitom se chtěli jenom takhle dohodnout. Jak říká Jung, dokud nepochopíme, že jsou u nás tyto nevědomé, skryté archetypy, ten animus a anima, a nezačneme s nimi pracovat a nebudeme je rozvíjet, tak se nám, řekněme, tato, nevím, jestli se tomu dá říct drama, na to je to trochu moc legrační, ale zároveň je to vlastně tragický, bude opakovat pořád. Vlastně nikdy se nám nepodaří z toho se vymanit, neboť když si někdo možná myslí, že třeba změní partnera, a díky změně partnera, že vlastně změní tu situaci, tak ale toho vnitřního partnera si neseme sebou. Jo? Moje anima a můj animus určuje míru kvality mého vztahu a vlastně pokud se mi nepodaří anima nebo animu nějakým způsobem kultivovat a dostat je na vyšší level, tak nemohu žít lepší vztah. Nejde to. Jo? A to i přesto, že prostuduju všechny příručky a budu vědět, že ženy jsou z Marzu a muži jsou, nebo ženy z Venuše a muži z Marzu. To všechno budu vědět. A mě na tom fascinuje, na tom příkladu, který jsem vám řekl, že, jak říká Jung, že jo, přirozeně následoval výbuch, ale potom jsme se vrátili k faktům. Tady taky. Následoval výbuch a pak se vrátili k faktům, ty manželé. Když se to všechno uklidnilo, on se jí zeptal. Prosím tě. Celý den si na to měla, aby se mě zeptala, nebo abychom se spolu bavili o tom kredenci. Proč jsi mi to řekla ve chvíli, kdy jsem odcházel z domova? A ta žena naprosto upřímně, věřím jí, že to nemyslela vůbec jako žádnou strategii, řekla, já jsem ti to chtěla říct celý den, ale já jsem se hrozně bála. A čeho jsi se bála? Že budeš křičet. A je to, rozumíte? Na tom je totiž nejhorší, že to, co se děje v nás v nevědomí, do našeho vědomí proniká už zkreslené. Myslím si, že skoro nikdo není schopen říct, moje anima je prostě černokněžnická potvora. Neznám chlapa, který by to řekl. Žádná žena neřekne, můj animus je hnusný agresor. Ale když budete pozorovat ženské nepřátelství a mužskou konfrontaci, tak hned zjistíte ten rozdíl. Jo? Já jsem někde slyšel, naštěstí jsem tam fyzicky osobně nebyl, ale že třeba v ženských věznicích je to příšerný. Jo? Že agresivita, která je vlastně mezi ženama, je úplně jiná, než ta, která je mezi mužema. U mužů to má nějaký řád, nějaký systém, jo? Tam si to nějak zorganizují. Taky je to hnusný, určitě. Ale je to nesrovnatelné s tím, co se děje u žen. A možná ještě poslední příklad uvedu, taky jsem ho tady tenkrát uváděl. Když se zkoušelo
zkoušela míra agresivity právě, tak se udělala taková jako figurína a muži a ženy jí měli být. Měli dávat si nějaký facky, nebo co. Tak ženy dali ránu, že jo, muži dali ránu, to se měřilo, ono tam byly nějaký měřáky. A potom se nalejíval alkohol těm pokusným osobám. Velmi překvapivý, ale teda pro psychologa ne, jo. Pro mě to naopak, pro mě bylo překvapivý, kdyby to dopadlo obráceně, ale možná, že vás překvapí, že či byli muži opilejší, tím jako horší rány dávali. Nejlepší rány dával střízlivý muž, prostě nejsilnější, nejlíp zaměřený. Čím byl opilejší, tím vlastně byl jakoby rozbředlejší, neboť to je právě to, co muže dělá jeho anima, ona ho vlastně jako rozpouští. Jo, ona ho zevnitř vlastně rozpouští. Proto ten muž, který včas nezvládne svoji animu, víceméně podléhá různým typům závislostí a ty z něj dělají takovou zvláštní jakoby břečku vlastně. Pokud se mu nepodaří včas se podívat na drama zkrocení zlé ženy, které se vůbec netýká manželky, ale animy. Jo? To, co musí ten muž udělat dovnitř, jako to, co musí vlastně udělat jako sám v sobě. Ženy naopak, čím byly opilejší, tím ostřejší, mocnější rány dávaly, dokonce někdy jako větší rány než střízlivý muž. A když se to pak vysvětlovalo, tak ty ženy říkaly, no, že kdyby byly střízlivý, tak si dávali pozor, aby si neublížili. A pak jim to nějak už tak bylo jedno. Pak nastoupil animus. No, ten, který... Proto taky si myslím, že když se perou muži, tak jde o to spíš jako o tu skutečnou konfrontaci, to znamená, když dostanu to soupeře na zem, dál ho obvykle už jako nebojuju, zatímco ženy bojují v podstatě s cílem jako zlikvidovat. A pokud možno fyzicky. Jako, ale jdou na to, že jo, těma svýma, já jsem jednou viděl dvě ženy na ulici, když se do sebe pustili a to byla opravdová hrůza. Opravdová hrůza. Ale měli, že jo, všecko používat, nechty, kabelky, prostě, kabát, jako cokoliv, co měli bys, boty, pak už nakonec šli na lodičkama, takhle po sobě šli těma kraflekama. Ale bylo to vlastně šílený, jako cíl, vůbec totiž nekončil ten boj. Pravděpodobně jsem měl dojem, že ten by mohl skončit pouze anihilací jedné ze soupeře. Pak by animus se možná zastavil. Ale ne proto, že by se uklidnil, ale protože by tam už nebylo jako co dál jako vidět. A je to tím, že ten vnitřní muž je agresivnější než ta vnitřní žena toho muže? Nebo čím to je? Já myslím, že vnitřní žena toho muže není agresivní. Jo. Ona je spíš lstivá. Ona je spíš, jak jsem řekl, hysterická. Ona toho muže spíš jako... Agresivní by byla spíš mužská, by bylo spíš to mužský vědomí. Jo? To by bylo jako yangový, kdybychom použili čínský uvažování, tak muž je vlastně yangový ve svém vědomí a jinový ve svém nevědomí. Žena je jinová ve svém vědomí a yangová ve svém nevědomí. Tak takhle myslím, že to je. A skutečně bych řekl, že cílem teda určitýho procesu uvědomování tady těch věcí je vyrovnání těch hladin. Myslím si, že optimální by to bylo tak těch 51% pro toho vědomého muže a 49% pro tu ženu. Pak by to bylo perfektně vyvážené. A samozřejmě obráceně u té ženy. Ale těch případů je poměrně dost málo, ale dřív se tomu věřilo, že muž může vlastně v sobě mít tu královskou energii, kterou mu dodává právě jeho anima, rozvinutá, ani ne tak jako jeho vědomý charakter, protože on může být vědomě rozhodnutý, být charakterní a přesto v okamžiku konfrontace zasáhne jeho nevědomí. A to z něj klidně udělá toho bezcharakterního jakoby lumpa nebo zbabělce, který si to a pak ještě výborně vysvětlí. No, v zájmu rodiny musí být svině. To se nedá nic dělat. No, a to, ale vlastně to dělá ta anima. Kdyby byla víc rozvinutá, tak ten muž najde samozřejmě úplně jiný řešení. A ta anima je, vy jakoby vykládáte jako čistě negativní sílu nevědomou, je to čistě negativní věc? Vůbec není negativní, spíš jakoby ji vykládám jako nerozvinutou sílu. Na počátku, když si člověk vůbec uvědomí existenci těchto sil, tak z největší pravděpodobností jsou to síly nerozvinuté. To znamená, jak říkám, vy můžete mít prostě dospělý vědomí, ale dětský nevědomí, jo? Dětskou animu. A komunikací, teď řeknu jako poslední k tomu věc a potom bych jako otevřel diskuzi.
to, co člověk potřebuje udělat, je úplně jednoduchý. Muž potřebuje uplatnit svoji yangovou energii v určitý animě, pak se ona začne rozvíjet. Řeknu zase jenom příklad. Jo. Říkal mi to jeden člověk, se kterým jsme komunikovali o jeho závislosti. Byl závislý na trávě, říkal, je to hrozný, prostě vlastně, když jdu spát zkouřený a když se probudím, první myšlenka je prostě upalit si jointa. Takhle probíhá mi v posledních 5 let. Nelíbilo se mu to. Já znám lidi, kterým to nevadí. Jo. Ale tomuhle to vadí. A já mu říkám mu, teď mi řekněte, ráno se probudíte, ubalíte si toho jointa, dáte si toho čouda prvního. Co se potom, co se v tu chvíli děje, když si dáte ten první šluk, a on řekl, ve mně se otevře hlubina, takový jako bažení, a to řekne, já chci ještě. A to je ta anima. To je ta nerozvinutá anima. Jo, to je ta, která to chce ještě. A pokud ten muž nenajde dostatečně yangovou energii v sobě, která uplatní ten akt vůle, a on řekne, na to zapomeň, tak to típne, tak ona ho pohltí, postupně ho pohlcuje, jo? Postupně ho vlastně jakoby, jak říkám, korumpuje a vlastně rozpouští. Je to určitý druh, řekněme, dialogu, který pokud se neděje vědomě, tak získává vrch, ta nevědomá část, a ta v podstatě toho muže jakoby dostává do té bažiny těch závislostí. A je jedno, jaký jsou to závislosti. Jo? Jde o to, že to je nesvobodný, že ten muž je v tom nesvobodný. Ale když se mu podaří uplatnit ten yangový přístup, to znamená, že je schopen vlastní animě, tedy vlastnímu citovému životu, říci ne, to už stačilo. Když tohle udělá, tak ta anima na to okamžitě reaguje. Ale nereaguje na dobrý předsevzetí, na hezký úmysl. To ne. Reaguje pouze na ten akt jako takový. To znamená, kdy to ten člověk opravdu realizuje v sobě. Pak ta anima okamžitě na to reaguje a většinou velmi právě pozitivně. A hned se vlastně jako dostává na vyšší level. Jung vlastně říká, že rozlišuje v podstatě 4 základní stupně, já si myslím, že jich je ve skutečnosti 5. Ten první on ani nezmiňuje. A to je vlastně stupeň kočka. Kočkovitá šelma. Jo, to je vyloženě zvířecí stupeň, vyloženě instinktivní. On tam uvádí příklad, který nevím, jestli mu dneska ještě někdo bude rozumět, protože dneska už jsme tak zavalený vlastně těma jednotlivýma světama, jsou tak jako prostoupený sebou navzájem, že jakoby možná už nám to nebude zřejmé. Tohle to je příklad třeba z 30. let. On to prý řekl nějakému svému klientovi, že má právě problém s tou animou a že se může projevovat jako kočka, jako zobrazovat jako kočka. A on řekl, kdybych tohle to věděl, mohl jsem si ušetřit, já nevím, kolik tisíc dolarů. Neboť přijel někam do Egypta, tam uviděl sošku kočky, zvláštním způsobem ho přitahovala a tak si ji koupil, postavil si ji na svůj pracovní stůl, aby zjistil během měsíce, že už vůbec nepracuje a jenom se kouká na tu kočku. A upadá do stavu nirvány, jo? Nebo nějakého stavu prostě zvláštního vytržení. Pak když zjistil, že už nepracuje, tak kočku dal vedle, jenom proto, aby furt chodil vedle, s různými záminkami. Nakonec ji zamknul do trezoru, a klíč dal manželce a řekl jí prostě, nechci znát heslo k trezoru. Ale to už je ta vůle, rozumíte? To už uplatnil tu vůli vlastně. I když svým způsobem alibisticky, ale udělal to. Jo, je to ten krok. A jak říkám, ta anima na to okamžitě reaguje. Takže z té instinktivní roviny se může zličtit a potom je to ta rovina Eva. Ta sama o sobě, myslím, že ještě hodně instinktivní, je to přesně ta z té Bible, ta díky který ten muž je vyhnán z ráje. Ne, jako, není to ta jeho manželka, ta partnerka, je to ta vnitřní anima, Eva. Pokud se mu podaří jakoby nezůstat na téhle rovině, ale postoupit dál, pak se může dostat do roviny, a možná, že bych ještě mohl říct, že když muž má animu tohoto typu, tak je pro něj ženský svět v podstatě objektem jeho vášně.
a ženy nevnímá jako ženy, jako lidi z duší, ale jako objekty svých fyzických tužeb. Jo, je to pro něj, je to chvíli to může být dobrý a myslím, že když to trvá, tím to musí být jako hroznější. Taky proto vlastně to člověka nutí pracovat dál a posouvat tu animu do roviny Helena. To už je rovina erotická, rovina vztahová. Jo, tam už vlastně jakoby se ta jeho anima může vztahovat k ženskému světu a ke světu vůbec, jakožto jakoby kontaktně. Jo, je to ten moment, kdy člověk už, já tvrdím, že, no to teď řeknu zase něco hroznýho, člověk si v tu chvíli uvědomí, nebo muž si v tu chvíli uvědomí, že druzí lidé existují. Že existují. Znám lidi, kteří to nevědí a je jim 80. Možná se to už nikde nedoví. Ale, a myslím si, že to je katastrofa. Ale tohle je neuvěřitelný moment, ve kterém muž zjišťuje, že druzí lidé mají city, že se jich něco dotýká, že když mu řekne něco jako hrubýho, že ten člověk jako tím trpí. To do té doby ho nenapadlo. To do té doby to bral spíš jako pomoc, jako přátelskou. Jo. Prostě, když mu řekne něco jakovýho kritického, jako dobře úderního. Ve chvíli, kdy anima dostoupí roviny Helena, dostáváme se do roviny vztahu a samozřejmě závislosti na těch vztazích. Říkalo mi několik mužů, že tohle je ten okamžik, kdy jsou schopní se zamilovat 100x za den. Jo, jako prostě. A pokaždý se stejnou vášnivostí. Se stejnou úpívavostí a samozřejmě s notnou dávkou určitého utrpení. A potom můžou navazovat různé vztahy, ve kterých jakoby hledají, vlastně, jak se říká, že, buď tu matku nebo nějaký typ jako útěchy, útočiště domova, ale tam to samozřejmě neexistuje. Pak je zajímavý přelom z Heleny do Marie. To je první zase okamžik. Jestliže Helena je první okamžik, ve kterém muž skrze svoji animu vnímá lidské bytosti a začíná si uvědomovat jejich autonomii a autentičnost, pak v tomhletom momentě se dotýká skutečně duchovnosti. To znamená, že jeho anima už ho propojuje s určitým druhem duchovnosti, ale jako takový. Samozřejmě, pokud je to rovina Marie a tyhle ty případy těch lidí jsou jako poměrně dost, teďka jako mám jich poměrně dost a znám jich hodně a jsou už jako výborný vlastně, je to okamžik určitýho osvobození a myslím si, že je tam jeden určitý limit, který potom ještě umožňuje růst dál a ten limit bych označil jako konfesi. Jo, že někomu je bližší buddhismus, někomu je bližší křesťanství, někomu je bližší ateismus, jedno z nejzajímavějších náboženství vlastně současné. Takže jako ještě pořád ta anima inklinuje k určitýmu druhu jako přesvědčení. Jo? Určitýmu druhu přesvědčení. Může se dostat až na stupeň Sofia, kdy Jung říká, k tomu už se těžko dá něco říct, tam je to vlastně, že méně znamená více. Tam se uvolňuje i tady to poslední pouto, který říká, že křesťanství je prostě lepší než mohamedánství a mohamedánství je prostě mnohem horší než buddhismus. V tu chvíli, kdy člověk nebo ten muž dosahuje této roviny, tak už moc dobře ví, že to tak není. Jo? Neboť vlastně v tu chvíli jeho anima už opravdu je vše obsáhlá a tehdy ho teprve spojuje se smírem. Jo, tehdy teprve on se může vlastně propojit se smírem. U ženy je to analogické, to znamená, že animus jako na fyzické rovině, na té čistě instinktivní, je pes, jak už jsem tady řekl. A potom si můžeme představit všechny tyhle ty stupně. Jo? Bohužel zpracovaný to není. Jung byl tak poctivý, že se vyjádřil pouze k animě, protože k tý se vyjadřovat mohl. Tady to čeká na nějakou ženu, která to pojmenuje a zpracuje. Ale já jsem zatím jediný, co jsem vypozoroval, je, že na té rovině instinktu je žena v rovině intelektu velmi zmatená. Tak jako je muž zmatený v rovině citovým, tak je podobně zmatená žena. A myslím, že se to projevuje úplně nejlíp v tom, že žena skutečně je přesvědčena, že má pravdu. To prý i říkala nějaká klientka Jungovi, když mu řekla,
A víte, co je nejhorší na tom mém životě? Úplně nejhorší. No co je nejhorší na vašem životě? Nakonec mám vždycky pravdu já. Řekla ta žena. A Jung jí řekl, tak to musí být fakt strašný. To vám opravdu nezávidí. Nakonec máte vždycky pravdu vy. To je katastrofa. Je to úplně stejná katastrofa jako mužova závislost, citová. Jo? Je to úplně stejná nesvoboda, stejně, je to stejně hrozný. A žena, tak jako se muž díky anemně postupně dostává do vztahu s vesmírem, tak se žena, když jakoby kultivuje svýho anima, dostává k jakýmusi náhledu do principiálnosti vesmíru. Neboť na vrcholu toho vývoje její animus je totéž, co logos. Já nevím, jestli znáte ten pojem, věřím, že jste se s ním určitě setkali. Neznamená pouhou logiku, to rozhodně ne. Myslím si, že je to manifestace principiálnosti vesmíru. Jo? Proto taky ženy, které pracují duchovně, bych řekl, že mnohem víc energie jsou ochotní věnovat určitýmu typu katalogizace, popisu struktur. Jo? Muži to většinou nedělají. Většinou to dělají ženy a myslím si, že v úrovni svého anima to dělají i velmi dobře. Například Marie Louis von France, myslím, že je jako lze doporučit třeba tuhletu autorku, která píše mimochodem i o animovi. Takže já bych to teďka hodně zjednodušil. Na závěr. Vývoj animy u muže může vést k tomu, že je citově autonomní. Vývoj anima u ženy může vést k tomu, že nemá pouze předsudky, názory a přesvědčení, ale že vlastně vidí už určitý, vidí dovnitř nějakých skutečností, tedy má vhled, získává vhled do svého života a nejenom, že získává ten vhled, dokonce se ještě tím vhledem řídí. Dokonce ho realizuje. Jo? Vím, že to může vypadat, že to někomu může připadat jako velmi málo, ale já si myslím, že tomuhle se dřív říkalo jakoby ten rytíř a ta dáma. Jo, že to se tím myslelo vlastně. A i alchymisti na tom pracovali jakoby na završení určitýho typu vývoje. A i Jung myslím, že má proto hezký termín, říká, že tím se člověk stává mistrem, neboť muže jeho anima, tak jako to bylo třeba u Danteho a jeho božský komedie, zasvěcuje do tajemství vesmíru. Jo, zasvěcuje ho vlastně do kontaktu s tím vesmírem a ženu, její animus, vlastně provádí o tom, jak je vesmír stvořen, na jakém základu, co je tím logem, co je tou principiálností. Omlouvám se, jestli jsem byl jako příliš abstraktní nebo snad jako složitý, ale konec konců od toho tady máme teď možnost klást nějaké otázky nebo mít námitky, případně Jenom jestli můžu... Ne, ty ne. Úplně třešničku. Zajímalo by mě úplně trošičku, kdyby si mohl říct k tomu, co je vlastně jedním z důvodů, proč nám vlastně ten animus nebo anima může takhle zamrznout. Co je vlastně v této společnosti takovým tím jakoby, nebo nejčastějším důvodem, co se vlastně stane opravdu v těch rodinách nebo kde? No, těch důvodů je vlastně hrozně moc. Já jsem se snažil o tom mluvit na čistě obecní rovině. Myslím si, že to je, že nejpodstatnějším důvodem je ztráta kontaktu mezi mužským a ženským světem. To myslím, že je ten nejpodstatnější důvod. A když budeme hledat ty takový sociologičtější, tak zjistíme, že mnoho mužů vlastně vyrůstá v ženském prostředí. Muži jsou často velmi vzdálený, vnímaný jako nepřátelský. Je to opravdu chaos jako veliký, ale myslím si, že tím základním důvodem je ztráta toho kontaktu. A když vyrůstáte v rodině, kde ten kontakt není, a myslím si, že takových rodin je dneska bohužel většina, tak kde chcete získat jakoby tenhle ten typ zralosti? To znamená, čím je otec normálnější vůči svý dceři, tím normálnější je pak nebo vyvinutější. Určitě. A jak na tom pracovat u jedinců, kteří tohle neměli a uvědomí se to a chtějí tak jakou nejsnažší cestou? Doženou to svoje vnitřní dítě, aby vyrostlo. Určitě, já si myslím, že to říkáte úplně správně. Jo? Já bych šel taky cestou nejmenšího odporu. Příroda taky jakhle chodí. Jo? Příroda se chová tak, že jde cestou nejmenšího odporu. Takže bych se nejdřív podíval,
kde animus vyvíjí největší odpor. Já se přiznám, že jako první, co mě k tomu napadá, tak vidím prostě feminismus. První, co uvidím, je feminismus. A myslím si, že feminismus je manifestace posedlosti animem. Jo, to je manifestace posedlosti animem. Tam vlastně animus převzal dominantní jakoby veslo. A je to krásně, když jsem tady řekl, že muž potřebuje uplatnit tu yangovou energii v určitý svojí animě, aby ji takzvaně skrotil, pak jsem zapomněl dodat, a možná, že by to teďka stálo za to, že žena, pokud s tím chce něco dělat, tak opravdu musí uplatnit vůči yangové energii, která je v ní, musí uplatnit energii jinovou. A feminismus je právě tím okamžikem, kdy animus ženskému vědomí vnutil yangovou energii, bojovnou a konfrontační, a žena je vlečená tímhle směrem. A já jsem zažil, a ono to potom, když ten osud je v tom výborný, že to musí nutně kompenzovat. Já jsem jednou vlastně měl možnost konzultovat s jednou feministkou. Ona říkala, že dělá právničku feministickému hnutí. No, to já jsem říkal, to je neuvěřitelný, to je úžasný, to jsem si nedověděl nikdy představit. A říkám, a jak to vypadá, jaký máš vztah doma? Ona, no to je šílený prostě. Já mám takovýho prostě primitiva, jako absolutního primitiva, který prostě, jako jak bych to řekla, prostě já přijdu domů, on se na mě vrhne a pak řekne, a ty dones Jajínkovi, ty vás nejničí. Úžasný, prostě jo, úžasný. Já tvrdím, že tam to je vidět, jo? Na tom to je vidět vlastně, že to není cesta. Já se jako teda domnívám, jsem se domnívala, že pokud je vyzrálej ten vnitřní muž, takže to je vlastně dobře, protože dohání tu ženu a je to jako na stejné úrovni, takže jestli se žena chová jako žena a zároveň je teda jako umí ty mužské věci, takže to OK? To jako není teda tím pádem. Tady ten problém je, vy jste to teď... Když se držím tohohle příkladu, tak bych musel říct, že vnitřní muž té ženy nemohl být vyzrálý. Jo? Neboť ona byla posedlá tím animem. Ona byla vlečená tím animem. Ona ve svém ženství prakticky jako... Její ženství jí musela připomínat její barbar doma, který jí prostě totálně jako... Jakoby řekněme ponižoval. A kdyby jí to nedělalo dobře, tak by v tom nemohla žít. Ona to potřebovala. Její animus ji vytahoval do příliš velkých abstrakcí a proto její primitivní partner ji stahoval zpátky pěkně na zem. Výborně to fungovalo. To byl nepřirozený vývoj. To byl nepřirozeně se potkali, jakoby, vývoj. Protože tam byl vlečený. Nešel tam, nešly ty dvě bytosti rovnoměrně jakoby v nějakém jakoby klidu. Já vám to řeknu ještě jinak. Kdyby ta žena měla rozvinutýho svého anima, tak by jí takovýhle partner nikdy nemohl zajímat. Nepopřela by si o něj ani kolo. Protiklady se přitahují. Jo, jako tady to nutně bylo nutné, tady to bylo potřeba, já si dokonce myslím, že ten vztah byl úplně přirozený. Ne, ani bych ho neoznačil jako nepřirozený. Byl perfektní kompenzační vztah. No, to spíš naopak, to nejsou protiklady, ale to jsou vnitřní obrazy se přitahují. Tak, to jsou vnitřní obrazy, přesně tak. Můžu teda zeptat, k tomu mě napadá, jestli teda projekujeme jako ty vnitřní archetypy nebo ty, já nevím, vnitřního toho anima do vlastně do svých partnerů, jo? Protože potom, když se třeba ty partneři proměňují v čase, tak jestli je dobrý se jako podívat na to, jak se ty partneři proměňují a jestli to teda nějakým způsobem vypovídá o tom vnitřním animu. Určitě. A já bych tady citoval autora, který nevím, do jaký míry s tím pracoval vědomě, ale určitě se tím nějak zabýval, minimálně tím byl dost posedlý, jmenoval se Milan Kundera a hodně o tom psal. A on měl takovou teorii, že vlastně on říkal, každý muž je děvkař. To je jako, s tím můžeme a nemusíme souhlasit. Moje matka by s tím určitě souhlasila. Tam chybí ten chromozom. A on říká, děvkaři jsou dvojího typu. Romantik a epik. Epik. Epik skrze své partnerky vypráví příběh.
Jednou je to vypísačka, potom je to prostě mudr, CSC, jo, pak má chvíli prostě nějakou filozofku, jo, pak má třeba nějakou právě tu feministku. Vypráví příběh svý duše skrze ty partnerky. U žen je to určitě taky tak. A pak říkal, on má jenom ty dvě kategorie, ale možná jsou to ty nejvýraznější, pak říkal, že je děvkař romantik. Vedle něhož je stále tatáž partnerka, jenom se pokaždý jinak jmenuje. Je romantik. Ale jinak bych řekl, jakoby, že ta vaše otázka velmi míří úplně přesně. Je to určitě tak, že pokud člověk pochopí určitý druh lekce, naplní se a vlastně skutečně jeho anima někam vyroste, anebo animus se někam jako zvedne, tak opravdu to poznáte podle toho, že ty potenciální partneři anebo partnerky, který člověka zajímali, najednou kolem nich projde bez povšimnutí. A možná si i říká, jak jsem tady mohl prožít 10 let? Ale samozřejmě, pokud by paměť neselhala, tak ví moc dobře, proč tam byl 10 let. Jo? Proč 10 let musel tu lekci se učit. Mně ještě k tomu teda napadá, jestli když dobře potkám třeba partnera, a když z toho se tady povídal, tak bych třeba řekla, že jsem potkala nějaký jako základní vrstvu třeba toho anima. Tak jako jestli to, co si z toho můžu vzít, je taky to, že vlastně toho, byť teda ten partner už jako je pro mě úplně jako nepřijatelný v tom smyslu, že už to nedá se třeba vydržet, jo? Teď to trochu přeháním. A tak jako v tom smyslu jako přijmout, že to je teda zrcadlí něco fakt jako ze mě a je, na základě toho se potom posunout třeba někam trochu dál, že zase mi přijde jako bojovat proti tomu, je takový, jestli to teda má zobrazovat něco ze mě, jo? Tak ten boj proti tomu je takový jako... Zbytečně. A hlavně bych to opravdu zdůraznil, i když já, jak říkám, já jako muž v podstatě vůbec jako nemám žádný nárok mluvit jako ženám do jejich iniciace k ženství, jo, to by měly vědět ženy. Ale zatím jsem dospěl k jedné jediné věci, analogický vůči tomu mužskému pochodu, že tam, kde muž prostě musí uplatnit yang, tak tam žena musí uplatnit yin. Jo, jako, neboť její animus jí bude nutit do yangu. Jo, on jí bude okamžitě nutit do té konfrontace. Takže třeba víc vařit, jo? Nebo třeba vařit mín, to je jedno. Protože jde o to, co pro vás jako reprezentuje ženství. Jo? A já třeba mám hrozně rád jednu knížku, která se jmenuje Soukromý život Heleny Trojské, kde si myslím, že ten autor vůbec nevěděl nic o psychologii, ale něco věděl o ženský duši, taky nevím jak, asi přes tu svoji animu, možná byla dobře rozvinutá. A vím, že ten příběh vlastně rozvíjí, nebo jakoby tu, on prodlužuje tu mytologii, jo. Tam, kde pro nás končí trojská válka, tak tam pro něj začíná ten příběh. A je krásný už jenom tím, že ten manžel té Heleny, Menelaos, nebo jak se jmenoval, Agamemnon, já teď nevím, který z nich to byl, Menelaos, jo. Rozuřenej s mečem prostě běží do těch komnat, kde ta Helena jako čeká, jo. Chce to s ní skoncovat rychle, protože jako sakra rozčílila ho hrozně, jako, to musí každý uznat. A on když tam jako vběhne do těch komnat, ona tam je připravená v nějakém županu, tak si sundá i ten župan, aby ten meč jako, aby meči nestálo nic v cestě. Tak meč jako odloží, řekne jí, hele, pojedeme domů, cestou si to nějak vysvětlíme. To je pro mě to ženství. Jako nepředstavuji si ho jako žádný druh kalkulu, ale jako určitý druh jako vnitřní opravdovosti, který vám může dát jenom ženství, nic jiného. I muž to zná, když vlastně místo té určité konfrontace v podstatě raději otevře to srdce. Jo. Ono, já bych tady řekl pro to zjednodušení, prostě mužství je principiálnost, ženství je vztahovost. Jo, takže všude tam, kde žena je schopná navzdory tlaku svého anima uplatnit vztahovost a jakoby chápat, že vztah je prostě nevyhnutelný, nezbytný a že bez něj to prostě nejde, tak tam bych řekl, že jako i její animus
tomu prostě, jak bych řekl, půjde tomu naproti. A konec konců znáte příběh pana Anetvor, tam je to přece nádherný. A ženství, ještě na to vybrali tu Studenkovou, myslím, že ji vybrali skvěle. Že ona je stělesnění ženství. A vlastně jako každý kontakt s tím netvorem ho okamžitě odzbrojuje. Jo? A najednou už jako nemá ty drápy, že jo. Jo? Prostě, jakoby... A navíc ta, u té pohádky je ještě úžasný to, že vlastně od samého začátku on s ní je v kontaktu s tím hlasem a ona cítí, že k sobě patří. Jo? Jasně, že když ho uvidí, tak se zděsí. Jo? Zažil jsem pár případů v terapii, kdy se to těm ženám stalo. A uviděli tu obludu jako v sobě. Jo? Protože rozumíte, samozřejmě do té doby je obluda promítaná jako nejlépe od souseda až po prezidenta. Že jo? Jo? Jako, to je jasný. Ale jakmile to žena uvidí v sobě, no, tak to je velký probuzení. Že? Přesně jako v té pohádce. A pak musí pochopit, že to k ní fakt patří. Jo? Stejně jako, rozumíte, jo? Stejně proto vlastně Jung tady to ukončuje velice zajímavě, jako tyhle úvahy. On říká, animus iniciuje a zasvěcuje ženu do tajemství principiálnosti, anima zasvěcuje muže do tajemství vztahovosti. Pokud tento proces jakoby nějakým způsobem probíhá, pak bych řekl, že se musí nutně odrazit ve vztahu. A poslední věc, kterou vlastně na tu vaši otázku bych ještě řekl. Často, když se zamilujeme, tak je to opravdu čistá projekce animy a anima. Jo, je to jako opravdu pocit teda neuvěřitelného souznění a takového, právě proto bych řekl, že je fakt možný to označit jako sníženou příčetnost. Nemyslím to vůbec ve zlým. Protože když tento druh oparu, opojení vlastně zmizí postupně, tak proč on mizí? No přece proto, že realita partnera se prosazuje vůči vizi toho anima. A tomu se říká zklamání. Tomu se říká zklamání. A u muže je to úplně stejný. Úplně stejný. A myslím si, že je právě na vztahu úžasný, že sebe kompatibilnější partnerka nebo partner není nikdy moje anima. Rozhodně plně ji nemůže obsáhnout. Tohle nádherně právě vědí ty primitivové, že jo. Nějaký pán byl někde u Černochů nějakých a komunikoval se šamanovou ženou. Šaman někam odjel na nějakou cestu a on komunikoval s tou šamanovou ženou. A říkal jí, jaký to je být žena šamana. A ona řekla, já vůbec nejsem jeho žena. Já se starám jenom tady o jeho šaty, bydlení a jídlo. Jeho žena je v nebi. Tam je jeho žena. Oni to vědí. Jim to nemusí nikdo vysvětlovat. Oni to prostě vědí. Jo? Zatímco my trpce, že hráme na to, že jako náš partner s náma není jako úplně prostě jako prorostlý. A navíc ještě problém, že od těch vztahů je ten, že my většinou známe jenom tu svoji půlku, ta druhá je nám zcela neznámá a proto nás to magicky přitahuje vlastně k tomu, co to jakoby zrcadlí. A pak je to ten vztah přesně jako, kdy ty dvě půlky furt jsou k sobě buď neodolatelně přitahovaný, anebo neuvěřitelně odpuzovaný. Podle té konstelace. Jo? A takže spirituálně zralý člověk se nemůže zamilovat teda, protože už všechno vidí. No, já bych řekl, že spirituálně zralý člověk asi nepodlehne zamilovanosti v tom smyslu, že by skutečně byl přesvědčený, že tadyhle jako ta žena anebo tady ten muž je ta spása. Jasně. To myslím, že jako to ne. A navíc víte, jako duchovně probuzený člověk má prostě srdce otevřené. Jo, my většinou, to říká Janda Duše v těch čtyřech dohodách úplně přesně, my zažíváme tu emoci právě proto, že naše srdce je většinou jako zavřený nebo přivřený a díky tady tomuhle tomu zážitku se prostě plně otevře. Jo. Proto jsme tak opojení a opravdu, kdybychom jako neuvěřili tomu, že toho partnera jako máme, že ho jako můžeme mít, tak ono se to srdce nezavře. Já tvrdím, že jako tyhle ty dvě půlky, to je to drama, to je ta tragédie, to je vlastně to věčně opakované, vlastně jako do nekonečna, bych řekl, jako skoro monotónní, ani možná ne dialog, opravdu jenom jako jistý druh jako mechanismu. Zatímco, když je člověk celistvej,
tak pak by asi vyjádření vztahu byla osmička. Jo? Dvě celistvosti, nádherně spolu komunikující, vyměňující si všechno potřebné, plně autonomní. Jo, takhle bych si to nějak představil a nemyslím si, že úplně náhodou je to vyjádření nekonečné. Můžu se zeptat, jak souvisí s tím, s animou a s animem? Je to totiž někdy jako přijde vlastně dost jako podobný. Já bych to řekl čistě technicky. U muže a u ženy jsou to zase odlišní světy. Muž, pokud je ovládaný stínem, tak jeho anima je vlastně skrytá za tím stínem. Proto muž, který je posedlý stínem, v podstatě ženský svět vůbec nezná. To je vlastně čistě, bych řekl, hrdinský příběh. Jo? Muž, který je vlečený svým stínem, to je prostě paruch nebo hrdina, jsme jedna rodina. Tam prostě ženství vůbec nehraje žádnou roli. Jo? Ženství se objevuje až ve chvíli, protože totiž, proč to tak je? Protože muž posedlý stínem svůj stín plně projikuje do vnějšího světa. On je ten Mirek duší. On je perfektní, dokonalý. Já jsem dlouhý roky, asi 3-4, intenzivně hledal člověka, který by mi řekl, já jsem hajzl, prostě nepřeju lidem nic dobrýho. Jsem fakt sviňák prostě. Potkával jsem jenom skvělý lidi, s dobrýma úmyslama prostě, opravdu jako, jenom teda nepochopený občas, jo, ale to kvůli tomu okolí prostě, jo. Takže muž, který je pod vlivem svého stínu, ho plně promítá do světa a teprve za tím stínem se skrývá anima. Takže teprve v okamžiku, kdy muž připustí, že má také temné vlastnosti, že i on, jak si má v sobě kus toho dlouhého bydla, nebo snad dokonce štětináč, pak se může vlastně do jeho života vlastně vstoupit i anima, která do té doby tam prostě neměla co dělat. A proto si myslím, a možná, že znáte takovýhle jako hrdinský postavy, s nima se žít vůbec nedá. Jo, to je ikona, jako perfektní. Jung někde popisoval, že měl vždycky tuto teorii, že každý člověk má stín a jednou, že potkal takovýho muže, který žádný stín neměl a týden u něj bydlel a řekl, že to pro něj byla katastrofa, protože si myslel, že by musel předělat celou svou teorii, protože teorie, která má výjimku, neplatí. Na rozdíl od většiny jako akademiků, který si myslí, že výjimka potvrzuje pravidlo, tak skutečný vědec ví, že pravidlo platí bez výjimky prostě. A on tady najednou potkal chlapa, který byl opravdu úplně dokonalý prostě. A tak, jak to u těchto mužů bývá, vše se vysvětlilo, když přijela jeho žena. Že tito muži svůj stín naprosto vrhnou na svoji ženu, aniž by vůbec napadlo, že to je projekce. No, vůbec se to nenapadne, prostě takhle to je. A ty ženy klidně ten stín nesou právě z toho důvodu, že vztah ženy ke stínu je trochu jiný. Ženy stín tolik neohrožuje, jako muže. Jo, muž díky svému abstraktnímu myšlení se opravdu dokáže od stínu oprostit a tím pádem o něj přijít. Vlastně. Zatímco žena je, myslím, po těchto stránkách daleko přirozenější. V důsledku možná i jako fyziognomie nebo fyziologie. Hodně žen mi to říká, jako moje vědomí se fakt mění prostě s měsíčním cyklem, jo, opravdu tak je. Muž to nikdy nepochopí. No, jako, já to slyšel už mockrát, věřím tomu, že to tak je, ale představit si to nedovedu. Jsem jenom muž, ale ženy jsou v tomhle daleko přirozenější a proto i ženy daleko přirozeněji projevují svoje stinné stránky. Jo? Pokud někdo z těch dvou udělá scénu, bývá to většinou žena. Jo? A je to přirozenější, jo? Rychleji ventiluje, je to prostě normálnější a proto říkám, stín jí neohrožuje. Muž by to neudělal, muž to radši strčí pod koberec. Jo? Pak najednou vybuchne a to je pak jako špatný, ale vlastně jakoby většinou ten rozdíl je tady ten. A proto bych řekl, že ženy, pokud se cítí něčím ohrožovány a pokud něco považují za stín, tak to bývá právě animus.
Jo? Takový to nepřátelský, temný, často se to v ženských snech objevuje opravdu jako maskovaný, šedej, temný, neproniknutelný, s kloboukem, nevidíte mu do tváře. Jo? Jako většinou prohnaný nebo nějakým způsobem lstivý, ohrožující element. To není u žen stín, ale je to animus. A doporučuji tu knížku od Marie-Louis von Franz, která se jmenuje Psychologický výklad pohádek, tam o tom moc hezky píše. A proto taky totiž pohádky o mužském stínu, těch jsou veliký mraky, jsou velmi rozvinutý, zatímco pohádky o ženském stínu, těch je minimum a v podstatě jsou banální. Protože, jak říkám, ženy stínem nejsou vesměs ohrožovány, možná se dočkáme, jestli ten feminismus bude dál pokračovat aspoň 1000 let dalších, tak potom možná se dočkáme toho, že i ženy budou ohrožovaný stínem. Ale furt si myslím, že bude mít charakter animus. Že to bude primárně animus a ne stín. Chci se zeptat, co může, už jste na to narazil, na iniciaci mužů nebo iniciace žen, co jim může vlastně pomoci mladým mužům nebo mladým ženám k jejich iniciaci, jako v dnešní společnosti tady naší? Ženy jsou zase ve výhodě, protože mají porod. Prožijou porod, prožijou těhotenství, porod, mateřství. To jsou věci, které nejsou abstraktní, to jsou věci, které reálně zasahují do jejich života. A i kdyby nutně nebyly spojený s nějakým manželem anebo partnerem, tak prostě už tady přišel nový tvor, ta žena ho musela v sobě odnosit a musela ho porodit. A to je, myslím, iniciace par excellence. Jo? A poznáte, většinou poznáte, která žena ještě nerodila a která už ano. Jasně, že jsou ženy, které k tomu nejsou určený, ale je jich jako naprostá menšina. Pořád ještě bych řekl, že většina žen prostě jako přirozeně žije tady tím a proto se to i ženám někdy stane v životě, že najednou se říká, jim zatíkají ty hodiny a prostě vypadá to, že ztratila úplně jako veškerý zdravý rozum a o nic jiného jí nejde. Obchází kamarády a řekne jim, jako nežij se mnou nic, jenom to dítě, potřebuji dítě prostě. Proč zrovna se mnou? Ty jsi takový solidní. Jde si pro tu iniciaci. Jde si pro ní. My jsme měli vojnu. No. Jako já jsem ještě zažil 2 roky vojny. Ne, že bych to považoval za něco krásného, ale jako iniciace to rozhodně byla. A problém, myslím, naší společnosti je v tom, že oproti přírodním národům, které v uvozovkách vědomě, jak si v rámci kmenové filozofie, iniciují muže do mužství a ženu do ženství, pak u nás se to vlastně neděje, vůbec už nevědomě. A všechno, co se přestalo dít vědomě, se děje vlastně instinktivně. To znamená, že třeba u nás je perfektní iniciační instituce školství. No, protože všechny přechodové rituály mají 3 hlavní prvky. Utrpení navozující zážitek smrti a zrození na novém stupni. Základní stupeň školství je čiré utrpení. Jo, to vlastně, když se na to podíváte z tohoto pohledu, to není nic jiného než utrpení. Jo. Myslím si, že střední škola je zážitek smrti, já bych řekl smrt iluze, smrt jedné iluze. Zrození. Možná, kdo si iluzi podrží, tedy ještě na vysokou. Iluze ještě žije, máme tady vysokou školu. Ta ji už rozhodně dorazí. Prostě, jo. A teprve v okamžiku, kdy už jako teda vlastně utrpení bylo dostatečný, smysl jsme nenašli, jako, tak pak jsme připraveni ke zrození na novém stupni autonomie. Ale já si vždycky říkám, že nemá cenu nad tímhle plakat, protože ono se to sice neděje kmenově, ale individuálně to poskytuje v podstatě neomezenou svobodu. Pokud člověk umí vědomně k tomu přistoupit, ty instituce tady jsou jako nevědomí, tudíž jsou jako slepí vlastně, ale fungují. Já cítím, že se blížíme k závěru. Má někdo ještě? Jakou roli v tom hrajou vzory mužský třeba? Já nevím, já si myslím, že my jsme v tomhletom smyslu dost nešťastná kultura, nebo spíš civilizace,
Protože zrovna právě to školství z nás vlastně vychovává lidi závislí na autoritách, jako bez vlastního postoje, bez poměrně pokřivenou vnitřní motivací. Takže jako já pořád doufám a občas to pozoruju, že si myslím, že ty vzory jako postupně, a naštěstí je tady dost vzorů, které jsou tak jako příšerný a jako opravdu nechutný a tak jsou nám jako exponovaný vlastně před ty, jako skoro do talíře by vám to vlezlo, že snad to lidi dostatečně znechutí a vrátí se k sobě. To si myslím, že já někdy jakoby vlastně říkám třeba zrovna mužům, kterým se právě děje to, že vyrůstají bez otce, v uvozovkách bohužel je to dneska jako víc a víc mužů. A je to jedno, jestli tam ten muž fyzicky není, anebo jestli je to prostě někdo, koho nemůžete považovat za svůj vzor. Tak já se vždycky snažím říct, to je vlastně hezký, protože sice nemám žádný vzor, ale právě proto můžu vlastně se držet jako svý vize a nechat se vést jako tou svojí duší, jo? Protože, rozumíte, vzor, to není jako 7 miliard lidí, ale 7 miliard lidí je tady jako originální, každý je jedinečný, absolutně jedinečný. Jasně, že v mnohem se jako shodujeme a v mnohem jsme jako na obecné rovině se vždycky potkáme, ale něco je v nás jedinečný a to žádný vzor neunese. To musíme nést my. To musíme nést sami. A buďme za to rádi. Já bych měl ještě otázku. Jak jste říkal o tom, že u těch, já nevím, jestli jsem to přesně pochopil, že u těch přírodních národů nějak ty muži mají v sobě líp integrovaný ty ženy a ty ženy mají v sobě líp integrovaný ty muže. Mě k tomu ještě napadlo něco, co říkala jedna antifeministka, myslím, že Karen, nebo tak nějak se jmenuje na YouTube, o takové asymetrii, že my muži se víc stydíme za svoje ženství než ženy za mužství a že to má jakoby biologický základ v tom, že žena sama o sobě má reprodukční hodnotu, prostě, že žena i kdyby třeba nic neuměla, prostě byla úplně levá a tak prostě jenom tím, že může rodit děti, tak prostě pro tu vesnici, pro tu komunitu má už jenom tuhle hodnotu. Když to muž spermie jsou snadno nahraditelný, stačí jeden alfa samec ve vesnici a ten to zvládne za všechny. Čili muž, který neumí lovit, muž, který nemá muž, to mužský prostě zvládnutý, tak je úplně jako nula pro tu společnost. Čili tam vzniká ta asymetrie, že muž, jako, který by přiznal to své ženství, tak jako ztrácí hodnotu, protože prostě bude méně cenou ženou, která neumí rodit, v podstatě. Čili jak se s tímhletím třeba vypořádají ty přírodní národy? Oni prostě právě, protože to mám teda další šovinistickou teorii do sbírky. Jsem za ní rád, děkuju. To je biologický fakt. No, je typicky šovinistická. Ale jako my nemůžeme rodit, to je fakt. Já ani, mě to ani nikdy nenapadlo. Já jsem byl vždycky rád, že rodili ty ženy. Ale... Já si myslím, že právě u Indiánů, nebo řekněme u těch přírodních národů, prostě je jedna vlastnost, která vystupuje, pokud je studujete, tak ta vlastnost vystupuje jako nápadně odlišná od naší společnosti. A já bych tomu řekl přirozená liberálnost, ale opravdu přirozená. U nás liberálnost je něco jako, dejme tomu, co by se jako mělo. Ono by se to jako mělo by se. Ale oni jsou fakt liberální. Mě fascinoval příběh nějakých Indiánů, kteří žili na okraji a vlastně byli víc kontaminovaní bílejma. A bílí naučili tady ty Indiány za nějakou úplatu zabíjet bizony i v zimě. To Indiáni nikdy nedělali, protože věděli, že bizon prostě jako musí přežít a nemůže ho zabíjet v zimě prostě. A teď najednou viděli ty svoje bratry, kteří zabíjejí bizony v zimě. No co by napadlo Evropana, půjdeme si to s ním vyřídit, že jo, takhle prostě přijdeme o bizony. A oni se sešli u toho kruhu ohňovýho a říkali, co to je, naši bratři zabíjejí bizony i v zimě. Takhle brzo nebudeme mít vůbec nikdo co jíst. To je podle mě přirozená liberálnost. Rozumíte, oni přijmou to, že ti druzí jsou jiní. Oni třeba neměli kategorii homosexuál. Prostě tam byl člověk, o němž řekli,
My ho máme rádi, on tančí lépe než naše ženy. Rozumíte? To je přirozená liberálnost. Tohle je liberálnost. Jakoby. Já jsem tady říkal, že tu historku cítím, že tou bychom to mohli uzavřít. Že vlastně americké feministky měly za zlé Indiánům, že na Velké radě nemohly mluvit ženy. Samo o sobě by se to mělo tesat tady to. Jako. Jak můžou americké feministky, manželky prostě chlapů, který vyvraždili Indiány, jako, prostě, nebo potomci, že jo, mít vůbec, jako, tam vidíte, že animus, když ovládá ženský myšlení, tak opravdu není schopný myšlení. To není myšlení, že jo, prostě. Jak může americká žena mít za zlé Indiánů, vůbec se montovat nějakým, jakoukoliv úvahou do záležitosti Indiánů, který se dávno před bílýma stáhli, že jo, už s nima nechtějí vůbec nic společného. Ale bílí se nestáhli, ty mají manželky a ty to mají za zlý těm Indiánům. Ale teď co udělají Indiáni? Indiáni se to dozvěděli, mě to vyprávil siouxský šaman. Indiáni se dozvěděli, že americké feministky mají tento názor, svolali velkou radu. Dlouho se radili a potom řekli, je to pravda, ženy se nemohou účastnit velké rady, neboť velká rada potřebuje dosáhnout jednohlasnosti přítomnosti žen, toto není možné. Avšak, každý člen velké rady se vrací z velké rady do svého týpí, kde na něj čeká jeho žena. A ta se ho ptá, jak jsi mluvil na velké radě. Proto každý člen velké rady ve svém vlastním zájmu tlumočí stanovisko svojí ženy. To je řešení. Tady to vidíte, jo? To je prostě liberalismus. Prostě. Tam by tyhle teorie... Nevím, jestli tam měli alfa samce. Myslím, že by dlouho neúřadoval. Tam ještě pán asi dvakrát. Pardon. Souvislost nerozvinuté animy a závislostí. Jak to, že teda ty přírodní národy vlastně mají větší sklony k těm závislostem, když by vlastně byly pevnější, protože jsou mají iniciace za sebou. On tohle to hrozně krásně vysvětloval jednou Mislav Zelený. On říkal, vlastně když se podíváte na Indiány, kteří žijí ve svém prostředí, tak vidíte nesmírně zdravý organismus. Zhruba takový tak zdravý organismus, jako je asi ten prales. Každý ten strom, perfektně zakořeněný, prostě nádherně existující. Ale udělejte to, že vykácíte 4 hektary uvnitř toho pralesa. A najednou budete pozorovat erozi, která bude postupovat dál a dál. Indiáni, myslím, vůči těmhletěm energiím prostě neměli obranné látky. Je to zhruba podobné, jako když byste se podivoval nad tím, že děti věří lžím dospělých. Děti si nedovedou představit, že by jim někdo fakt jako lhal. V jejich světě to prostě vůbec není, oni to neznají. Proto proti tomu nemají vlastně žádnou obrannou látku. A myslím si, že ani Indiáni proti tomu neměli žádnou obrannou látku. A vlastně navíc ještě přišel jako bílej člověk, který jim vzal to jediný, pro co oni žili. A to byla vlastně matka země. A ještě si k ní choval k nějaký děvce. Myslím si, že to pro ně muselo být tak katastrofální vlastně, jako když by někdo, jako něco jako třeba exodus pro Židy. Jo, úplně stejná katastrofa. Prostě ztráta opory v nějakém metafyzickém světě. A přesto bych řekl, že Indiáni jako po tomhle obrovském otřesu, který museli projít, že z toho vyšli jako dost dobře dneska. Dneska myslím, že už ty obranné látky docela mají. Nevím, jestli je to odpověď na vaši otázku. Já bych řekl, že jako například třeba u Indiánů, oni moc dobře znali třeba hazard. V jejich životě nehrál tak malou roli, jak by se zdálo. Proto dneska oni jako perfektně vlastně umějí vést jako ty herny, které vlastně bílej, aby si zlepšil svědomí, tak jim je dal. A jenom zjistil, že Indiáni vydělávají neuvěřitelné peníze. Jako. Oni to prostě uměli. Ale v jejich životě to nestálo na prvním místě. Jo? Indián vlastně, který proskoumá svět bílýho, nakonec řekne, váš svět
není náš svět. Neboť vy žijete pouze obchodem. Váš svět je pouze obchod. A vy jste všechno podřídili obchodu. To není náš svět. To je váš svět. My ho nezdílíme. My známe obchod, ale u nás není na prvním místě. Známe hazard, ale u nás není na prvním místě. Jo? Proto si myslím, že to takhle muselo být, ale jak říkám, dneska podle mě ideální jsou mnohem dál a nevím, jak jsou na tom. On to totiž říkal právě ten Mislav Zelený. On říkal, víte, jak poznáte kontakt se světem bílejch u těch indiánů, kteří žijou v tom pralese? No tak, že přijdete prostě třeba po 20 letech k těm indiánům a šaman je tlustej a náčelník je tlustej. A berou prachy od bílejch a nechávají si je pro sebe. Tak to poznáte. Nemají obranné látky. Víte, my jsme v tomhle asi starší civilizace a to, co už my máme v buňkách, to, co my víme, to se jako někteří prostě musíte prvé učit. Já si taky vždycky říkám, proč se někdo zlobí na nějaký Mohamedány, který, to je, jak kdybyste se zlobili na středověkýho člověka, že jako prostě myslí si a cítí to, co cítí. Jako, jak kdyby se člověk zlobil na svoje dítě, jakože ještě něco. Mě až můj třetí syn, jo, třetí dítě, mě naučilo, taky je člověk tupý, že jo. Až u třetího dítěte jsem pochopil, že ono není povinný chápat to, co chápu já. Nemá žádnou povinnost to chápat. Přišlo se sem to naučit. To, že já to už chápu, to by mě spíš mělo stavět do zodpovědnější role. Jo, když jsem se rozčiloval na ní, že něco nechápu. Ale si představte, že my jsme civilizace nebo kultura, která by mohla už chápat mnoho věcí. A my se rozčilujeme na nějaký lidi, že to nechápou. Přišli se to naučit. Stejně tak jako ty indiáni. Ale zase oni něco naučili určitě nás. A nejhorší jsou právě ty předsudky. Já jsem mluvil s nějakou ženskou, která žije v Kanadě. A právě jsme se bavili o těch indiánech. A ona řekla, indiáni? To je takový hnus prostě. Jo. To je horší, než jsou tady cikáni. A já jsem jí říkal, to si fakt jako myslíš tady to? Takhle ty to jako vidíš? Jo, teď to bys musel vidět. A teď mi líčila ty historky, jo, jak tam obléhají ty úřady a somrujou o ty prachy a vychytrali prostě tohle to jako dělají, já nevím co. A já jsem jí říkal, hele, zlob se. Mně to připadá, jako kdybych někomu prostě fakt rozkopal v obličeji prostě a potom se rozčiloval, že mu chybějí zuby. Se na ně nedá koukat. A já si právě myslím, že pokud bychom mohli někam zrát, tak opravdu jedně přijetím té zodpovědnosti. To znamená vlastně toho, že si uvědomíme, kdo jsme my, kdo můžeme být a jaká je naše zodpovědnost. Pokud to neuděláme, tak samozřejmě nás to musí potkat v podobě osudu, že jo? To je jasný. Tomu se asi nevím. Tak. Zdá se, že je tu někdo, kdo by se necítil dobře, kdyby něco neřekl. Nebo... Něco veselého na závěr. Veselého? Vám nestačil příběh o indiánské velké radě? Já vám řeknu na závěr takovou anekdotu. Šovinistickou. Na jednom ostrově žil muž a ten muž se tak krásně vymeditoval, že ho navštívil samotný Bůh. A ten Bůh mu řekl, ty ses nádherně vymeditoval, ty tak krásně žiješ, mi se to hrozně líbí. Kdyby si chtěl a měl nějaký přání, já ti to přání splním. A muž řekl, mám přání. Občas toužím po lidské společnosti a proto sednu na loď a pluju na břeh. Ta cesta trvá 4 až 5 hodin. Obvykle si to rozmyslím tak po 3-4 hodinách a vrátím se zpátky na ostrov a trpí tím můj společenský život. Ty jsi Bůh, kdyby si mě tady udělal dálnici, já za půl hodiny dojedu mezi lidi a prostě bylo by to fajn. A Bůh se tak jako zachmuří a řekne, ty jsi mě opravdu nemile překvapil, protože čekal bych od tebe daleko zajímavější přání. Co je tohle za přání? Prostě. Jak je neekologický, kolik betonu, asfaltu, železa, kolik mořských živočichů přijde prostě o svoje příbytky, jenom kolik tvojí blbý dálnici. Prostě. Fakt nemáš zajímavější přání. A on řekl, dost tady přemýšlím o ženách.
Co má žena opravdu na mysli, když říká ne? O čem žena ve skutečnosti sní? Jaký je opravdový smysl existence ženy? A Bůh se zamyslí a potom řekne, kolik pruhů by měla být a jsme zase na začátku. Závěr. Jo? Byl na přání. Moc děkuju Pierovi, že jste přišel opět mezi nás. Moc děkuju vám, že jste přišli, že jste si udělali čas dnešní večer. Děkuji Milanovi. Děkuji Simply Gastronomy za to, že tady můžeme být, že se můžeme tady setkávat. Děkuju Dajana týmu za spolupráci, za to, že to takhle vytvořil. Jak už jsem říkal, jak už to bylo několikrát řečeno, kdybyste si chtěli kousek Pierra, moudrosti, informací odnést, tak u dveří jsou knihy, CDčka, nejen Pierovi, jsou tam i knížky Jarníka, Honzy Hnízdila, Vlasty Marka a CDčka Malka a Ondry Smejkala. Tím vás ještě jednou zvu na koncert vánoční Ondry Smejkala a Maoka, jsou tam vstupenky. No, koukejte se na web, pokud budete chtít vědět, kdy znova se domluvíme s Pierrem a vymyslíme nějaké téma. Ještě vám chci připomenout, pokud byste byli lační dalšího setkání v nejbližší době, tak 8. ledna v Písku bude Pierre v divadle Pod čarou. Téma, myslím, že je vědomí a nevědomí. Ano, možná. Úvodní téma. Takže se budeme vrátit zpátky. Znova si to zopakovat. No a jinak vás taky zvu do Dajány, do toho našeho základního prostoru menšího. Zítra tam bude hudebně meditační večer. V pátek, pokud by vás zajímali muzikoterapeutické a relaxační hudební nástroje, tak tam budeme mít takový vánoční hudební jarmark a večerní koncert na tibetské mísi. Takže to už je od 12 hodin v pátek do večera, do 6. No a pak zpívání Manter, setkání s Hertnet, což je skvělý projekt, skvělá sociální síť, založená na štědrosti, založená na principu obdarovávání bez zisku, bez toho, co za to. Takže to velmi doporučuji se s tímto seznámit. No a jinak, jak říkal Pierre, myslím, že ta pointa žijeme se moudrosti přírodních národů, tam se máme soudit. Moc vám děkuju, těším se na následání.